Dobrý den, v tomto videu si ukážeme, jak u diferenciální rovnice nezávislé na čase snadno a spolehlivě najít stacionární body a jak identifikovat jejich stabilitu. Je to snadné a problematiku pochopí každý, kdo chápe pohyb kuličky na kuličkodráze, jako je třeba na obrázku. Kulička se skutálí do dolíku a tam zůstane bez pohybu. V dolíku je stacionární stav. Stacionární stav je i na vrcholku kopce i tam. Sice může být kulička bez pohybu, ale i malé šťouchnutí ji pošle z kopce dolů do nejbližšího dolíku. Na vrcholu kopce je stacionární stav, ale tento stav je nestabilní. Malý podnět způsobí, že kulička se odkutálí jinam. V dolíku je stacionární stav stabilní. Malý podnět kuličku vychýlí, ale po odeznění se kulička vrací do původního stavu. V následujícím si budeme všímat jenom vodorovné souřadnice kuličky, jako bychom scénu osvětlovali zhora a dívali se, jak se stín kuličky pohybuje po ose X. Evidentně jsme schopni identifikovat části dráhy, na nichž se stín bude pohybovat doprava. V obrázku jsou vyznačeny modře. Naopak na červených částech dráhy se stín pohybuje doleva. Pokud si vývoj v čase zaznačíme šipkama, je snadné identifikovat stacionární body, protože tam se směr šipek mění. Pokud z obou stran směřují šipky ke stacionárnímu bodu, je tento bod stabilní, v opačném případě nestabilní. A diferenciální rovnice se chová úplně stejně. Pouze informaci o směru šipek nemáme z kuličkodráhy, ale z pravé strany diferenciální rovnice. Tam, kde je pravá strana kladná, graf funkce f je nad vodorovnou osou, tam jsou šipky doprava a x s časem roste. Tam, kde je graf pod vodorovnou osou, tam x s časem klesá. Stabilní stacionární body jsou body, do kterých míří šipky z obou stran. Nestabilní stacionární body jsou body, ze kterých šipky vystupují. V praxi se setkáváme s tím, že pravá strana rovnice může záviset na nějakém parametru. Budeme sledovat jenom stabilní stacionární body. Ty má naše funkce 2, jsou označeny šipkama a jsou odděleny nestacionárním bodem. Pokud budeme spojitě měnit parametr, bude se křivka naklánět a stacionární body se budou posouvat. V jistém okamžiku však dojde ke dramatické změně. Při zanoření lokálního maxima pod osu x zanikne jeden stabilní a jeden nestabilní stacionární bod a zůstane už jenom jediný stacionární bod. Po této prudké změně, která se v matematice nazývá bifurkace, je obnovena spojitá závislost řešení na parametru. Další posunování parametru alfa má jenom malý vliv na dynamiku a spojitě posouvá stacionární bod po ose. Hodnota parametru, při které se mění počet a vlastnosti stacionárních bodů, se nazývá bifurkační hodnota. Mimo tuto hodnotu stacionární body spojitě závisí na parametrech. To znamená, že malá změna vstupních dat má malou odezvu a způsobí malou změnu chování systému. V okolí bifurkačních hodnot si však musíme dávat pozor. Může se stát, že malá změna má dalekosáhlé důsledky. Může zaniknout stacionární bod, což může vést například k přemnožení nežádoucího živočišného druhu, k přehřátí planety skleníkovým efektem, k rozkmitání a mechanickému selhání doposud fungujícího stroje a podobně. Ve videu jsme si ukázali, jak u diferenciální rovnice nezávislé na čase najít podle grafu pravé strany stacionární body a posoudit jejich stabilitu. Ukázali jsme si, že pokud pravá strana závisí na parametrech, mohou při změně parametrů stacionární body vznikat nebo zanikat.